Že se nestydíte chodit do práce takhle zamračená? Někdy se člověk na nic jiného ani nevzmůže. Tak to napravíme, co byste řekla zítra jedné skleničce v baru. Pane kolego, prosím vás, mohl byste mě vynechat ze svých plánů? Ale jistě. Jenomže mě ta vaše zamračená tvář bude strašit i v noci, to vám mě není líto. A vám mě? Před chvílí mi Roman prozradil, že se po celém špitále šušká, že jste se...